Ahoj, jmenuji se Mirka Kořínková a za chvilku ti řeknu něco, co ti nikdo jiný neřekne o kosmetice a penězích. Ale nejdřív ti položím otázku. Kolik utratíš ročně za kosmetiku? 5 000, 8 000, 12 000 korun? A co kdyby jsi mohla kupovat lepší kosmetiku za polovinu? Zajímalo by tě to? Tady je pravda, kterou ti nikdo neřekne. 90% žen přeplácí za kosmetiku. Proč? Protože nekupují chytře. Chodí do drogerie, platí za plnou cenu za průměrnou kvalitu a myslí si, že jiná možnost neexistuje. Ale existuje. Před 3 lety jsem utratila za kosmetiku 11 400 korun. Loni to bylo už jen 6 200 korun za lepší kvalitu. Jak to? Oriflame. Oriflame není jen další kosmetická firma, je to 55 let starý švédský gigant s jiným obchodním modelem. To je důležité. Místo, aby platili miliony za televizní reklamy, ty peníze investují do kvality a dávají slevy zákazníkům. Výsledek? Za prvé 25% sleva na první nákup, a to je čtvrtina ceny. Za druhé 15% cashback z každé objednávky, peníze se ti vracejí. Za třetí doprava zdarma nad 750 korun. A za čtvrté vědnostní slevy až minus 85%. Parfém za 850 můžeš mít jen za 128 korun. Matematika je brutální. Za rok ušetříš 3 až 5 tisíc korun. Ale pozor, tohle není pro každého. Pokud jsi typ, který řeší, co si pomyslí sousedka, tohle není pro tebe. Pokud ti vyhovuje přeplácet za průměrnou kvalitu, tohle taky není pro tebe. Pokud se bojíš změnit zaběhnuté návyky, tohle není pro tebe. Ale pokud jsi chytrá žena, která chce kvalitu za rozumné ceny, pak pokračuj dál. Mám aktuálně speciální akci na krátkou dobu. Registrace zdarma, žádné závazky. Jen výhody. Ale je tady háček. Za týden už tuhle akci dělat nebudu. A za rok budeš litovat, že jsi to aspoň neskusila. Máš tady 2 možnosti. Dál platit přemrštěné ceny v drogerii a za druhé budeš jedna z těch chytrých žen. Volba je tvoje. Ale rozhodnout se musíš teď. Klikni pod videem na růžové tlačítko. Udělej to hned, nebo navždy promarníš svoji šanci.